Tak, ahoj LEGO fanoušci, máme tu pátek a s tím spojený časopis a dneska konkrétně se podíváme na LEGO Ninjago Legacy. Můžeme vidět, je to sedmý díl roku 2023, takže novinka. Cena 160 korun, po případě 7 euro. Jako figurky máme Pixel a Kobru. Za mě v pohodě figurky, pak tady máme komiks, můžete vidět i dva plakáty a napínavá hra Běh v džungli, takže zase něco jako Člověče nezlob se a takovýhle ty hry. Když otevřeme časopis, hned tady vidíme reklamu na LEGO Kids, to máte něco jako Instagram, jenom čistě s LEGEM a pro děti. Tady pak máme obsah, můžeme tady vidět dvě figurky, krabičku, ve který to je, tady celkový obsah. A již otevřem stránku, tak hned nás čeká komiks, jmenuje se Hadi ve vlaku. Komiks nebudu prozrazovat, o čem je, možná jste si toho všimli už poslední dobou. Hodně lidí mi říkalo, že je škoda, že říkám ten lore, protože pak si koupí ten komiks a už tak nějak vidí, co tam je. Takže to kupují pak už jenom kvůli těm figurkám a ztrácí to pointu. Takže to už nebudu říkat, o čem to je ten komiks, ale po případě si to můžete prolistovat, propauzovat, možná i přečíst. Tak, tady máme dál komiks, zde pak máme vymalovánku, tady si můžete vybarvit, jak chcete. A pokračujeme zase v komiksu. Komiks docela dlouhý, je v pohodě, docela i ucházející, jakoby ten lore v tom, takže za mě docela v pohodě. Tady pak máme konec komiksu, přesně ve prostřed stránky, kde na nás čekají plakáty. Jako první plakát tady máme ninjovská síla. Bohužel, jak tak koukám, není tady Nia. Máme tady jenom Koula, Lloyda, Kaje, Zeina a teda Jaye, Zeina a Kaje. Nia nám tady chybí, to je docela škoda, ale bohužel nedá se nic dělat. Jako na druhé straně plakátu, tak tady máme Prásk, se to jmenuje. Můžeme tady vidět krásně Koula, za ním japonskou vlajku, tady nějaký ty japonský stavby a to za mě super plakát. Tak a my se vrhneme dál. Tady už nám začínají různý ty puzzle, lory, různý o postavách. Tady můžeme vidět Kobru proti Pixel. Tady zase nějaký ten lore. Puzzly, další puzzly. Tady pak máme samotnou tu hru, ten běh v džungli, jak jsem říkal, určitě to bude zase na figurky, jak můžete vidět. A tím se dostáváme ke konci a k reklamě na další časopis, který teda vyjde 12. února, je to Legacy, takže ty vycházejí jakoby s delším rozestupem než klasický. Můžeme vidět tady 12. února začne přihořívat. Máme tady zlatého Lloyda proti slečně Drsňák. Příští časopis 100% koupím. Lloyda sice už mám, ale nemám slečnu Drsňák, takže kvůli ní to budu kupovat. Tady pak máme všechno to řešení ohledně těch puzzlů. Zde můžete vidět, že si můžete zaplatit předplatné za 800, což docela jde, ušetříte nějakých 160 korun, což je za mě docela v pohodě. Řeknu vám, kdybych odebíral každý časopis, tak asi určitě si to předplatím, ale některé časopisy pro mě jsou nezajímavé, víte, že některé skipuju ohledně těch figurek, protože už je mám a samotný časopis, buďme si upřímní, mě nějak moc nezajímá. Takže vždycky, když je nějaký nový časopis, který mě nezajímá, tak se pokouším ho nahradit nějakým starším, který má figurku, kterou potřebuju. Tak, tady máme pak na konci svůj týdenní podíl Lého padoucha, cože? Jo, tvůj týden podlého padoucha, já už ani neumím číst. A máte týdenní rozvrh pondělí až neděle, tady máte od 6 až do 8 večer, můžete si tam napsat, co chcete, jak říkám, škoda, že to nevyšlo třeba v srpnu nebo to před školním rokem, mohli byste si tam zapsat rozvrh hodin. Je to škoda, ale co se dá dělat.
Tak a na druhé straně máme to samý, jen s tím rozdílem, že tam je tvůj týden skutečného ninji. Máme tady všechny ninji krásně, od pondělka až do neděle a zase od 6 do 8. Takže eventuálně dá se ten rozvrh použít na 2 roky, že se jeden rok, jakoby školní rok, dáš rozvrh ninju, druhý padouchu. A jak říkám, je škoda jenom, že to nevyšlo teda před školním rokem, ale takhle na konci roku. Tak, to by bylo všechno k časopisu, my se vrhneme na figurky a na box. Tady máme box, ve kterým nám to přišlo, zase krásně pozlacený. Můžeme tady vidět pixel ve 3D a kobru ve 3D, jakoby takhle vytlačenou. Tady už ty obrázky jsou, přece mi to nechce zaostřit. Jo. Tady ty obrázky už jsou takový klasický potom. Zde máme ještě Legacy Box. A za mě box vypadá v pohodě. Tak a vrhneme se na figurky. Jako první tady vezmeme teda kobru, protože ta je méně zajímavá. Tak, a mi to nechce zaostřit. Tak, už. Zde máme vlastně kobru s těma hákama. Můžeme vidět, že ty nějak moc nedržej. Jo, já jsem neměl jenom tu hlavu připnutou pořádně. Líbí se mi ty printy na té hlavě, tady ta část vlastně jakoby, co se týká toho jakoby té srsti a toho, vypadá to dobře. Jde nám krásně takhle po celé hlavě, zase nahoru, tady máme to číro, oči a to úplně v pohodě. Zde pak máme celkový print, máme tady jak tělo, tak i nohy, což taky úplně v pohoda. Z druhé strany pak máme taky nějaký ten print, takže za mě v pohodě figurka. A jako další, tak tady máme pixel, nemáme ji teda v tom brnění, jakoby v té helmě, máme ji takhle klasickou a s hvězdicema v ruce. Print zase celkový, což je za mě paráda, vypadá to fakt dobře. A zde pak máme zadní část printu. Má takovýhle zlatý brnění, něco jako má Jay a takovýhle. Když sundáme vlasy, můžeme tady vidět takovýhle radostný obličej, z druhé strany takový zamyšlený, jakoby trošku naštvaný. Takže za mě super. A tady ten časopis, ten musím říct, že se povedl. V pohodě dvě figurky, teda kobra taková obyčejnější, pixel tam je, za mě super. Máme tady boxík, časopis, docela dlouhý a v pohodě komiks. Máme tady i plakát, takže za mě docela spokojenost tady tím. Když tak do komentáře napiš, pokud plánuješ ho koupit, nebo jestli jsi ho koupil, co o tom říkáš, svůj názor, jestli se to za tu cenu vyplatí, jaký byl komiks a tedy. Klidně se tam rozepište, budu rád. Tak to je všechno pro tento video, já vám moc díky a my se uvidíme zase v pondělí u nějaký recenze. Takže díky a čau čau.